Čaute lidi, slíbila jsem to, že se vám ozvu, takže už se vám, ježíš, pod chvilku se vám ozvu, jo, takže čaute, tak už se vám ozvala, protože jsem to měla špatně nastavené, jsem to měla na 15 místo 180. Lidi, chcete něco ukázat a je to ze Squid Gameu, nejprve počkejte, já se musím sednout, čekejte, teď to přinesu. Zavřete oči. Je to tohle. Jdeme si to zahrát, já vám to ukážu. Ale moc to hrát neumím, tak řeknu. Počkejte. Dobrý. No, to se mi povedlo. Nejtěžší byl asi čtvrtý. Jsem to měla ze 4, ale jeden mi taky nejde. Čekejte. To jsem už to dlouho nehrála, takže mi to nejde. To nevadí. Lidi, pokud se mi to vypne, tak se vám omlouvám, já se vám ozvu znova. Jo? To nejde. Já vím, že jsem ještě malá na tatační, ale mamce a tačkovi to nevadí. Už to mám. Takže si to dám takhle. Já si uložím. Já to hraju trošku jinak, ale to nevadí. Další. Nic. Jestli se mi budete ptát, že mám rýmu, tak jo. Jau. Jo. Nic. To nejde. To odletělo někam. Hraju se modrým a červeným. Takže červená plus modrá je fialová. Yes! Vložím. A poslední. Já jsem dala na poprvé. Jdeme na druhou hru.